Čau dámy a pánové, tady je Bauchyč, já vás vítám u dalšího videa, dneska je tady se mnou opět Citron, nazdar. Tak nazdar lidi, opět vás tady vítám. A dámy a pánové, my tady máme dneska pro vás další video s tématikou, kterou znáte, a to je něco za 1 dolar versus za 1 000 000 dolarů. Dneska trošku něco jiného, je to opět mapa od toho samého tvůrce a jmenuje se Bubblegum Simulator, kde se podíváme na tu žvíkačku jako takovou. Bubblegum je žvíkačka, že jo, pokud se nemýlím, je to tak, že jo? Jasně. A měli bychom tady dneska společně, dámy a pánové, mít tu nejlevnější žvejkačku versus tu nejlepší žvejkačku. Každopádně, pokud se vám video s touto tématikou líbilo a chtěli byste další, řekněme, video podobnému formátu dolar versus 1 000 000 dolarů, jako jsme natáčeli už ty předchozí videa, zanechte tady určitě like, pokud tady bude přes 2000 lajků, rozhodně vás to nemine. A moc vám samozřejmě děkuju za ohlasy u toho videa, kde jsme točili pila za dolar versus za 1 000 000 dolarů. Má to neskutečný ohlasy za poslední týden, takže za to vám moc děkuju. Určitě to můžete vyhypovat i u tohohle videa. A no, my můžeme jít na to, nezapomeň dát samozřejmě odběr, zaškrtni zvoneček, podívej se na můj Twitch, kde jsou každý den streamy, na můj Instagram a let's go, hele. Takže my tady máme Gum Store, kde kupujeme tu žvíkačku, takhle to changeujeme, tady vidíme, kolik stojí. Tady máme nějaký popis, hele, Bubblegum Simulator. Tady píšou, že peníze se nám spamnujou okolo podlahy, jo, v každý areje, a abychom postali do další areje. Podle mě pomocí těch bubblegumů jako takových budeme mít nějaký schopnosti, kterým asi budeme dostávat do dalších sekcí. To asi budeme lítat normálně, to bude jak balónek. Uvidíme, tady píše, when you are ready to begin, press the button. Let's go. Tak. Jo, už tady jsou prašule, hele. Flyly tady penízky, jo, výborně. Já teda to vidím jako slunečnice. Taky, já možná dám trošku větší tohle, abychom viděli ty penízky, výborně. No a my teďka teda sbíráme peníze, teďka jako k čemu? Jako my jsme si totiž pořádně nepřečetli název té mapy, nebo popis té mapy, což... Ne, tak to je na to, aby si skoupil tu první žvejkačku a ta ti umožní letět někam nahoru. Na co tady máme ty vajíčka, ale? To uvidíš, to budeme asi odemykat ty pety, protože jsi si nevšim, tak tady sbíráš i nějaký mazlíčky, co ti budou přidávat schopnosti. Jako jo, vidím, buying pets will give you random buffs, ok, ideální. A jako tady máme první? První tady máme takovouhle malinkou růžovou za 500 dolarů. Mám si ji koupit nebo mám počkat na tebe? Počkej, já už taky mám 500 babek skoro. Tak hotovo, už mám, pojďme na to. Jdem to koupit. Kup. Ale máme. V růžovou žvíkačku. Place on the head. Aha. Ok, tak mám jakože první žvíkačku, ale já nevím, co ona dělá. Vyskočit. Nic. Já si koupím tu za 1000. Ok. Já jsem tak jako zvědavý, co teda tady s tím budem vyvádět, jo. Bychom pochopili pravou podstatu tohodle videa. Nebo pravou podstatu téhle mapky. Já si to musí nějak nafouknout. To nevím, no, ale koupím asi to vajíčko nějaký tady. Ale počkej, co tady píše? 2000 coinů, to mám jo, skoro. Jo, musíš se koukat nahoru, aby si nafouk. A jo? Dobrý. No jo, ale s touhletou basic žvejkačkou někam moc nepoletíme, ty vado. Aspoň něco. No, skoro. No, spíš si říkám, jestli to vůbec k něčemu potřebujeme. Ale nevadí, pozbíráme tady určitě další peníze, abychom s tím mohli nějak hnout. A koupit si něco trošičku adekvátnějšího pro nás, protože myslím si, že je důležitý v tomto videu vyzkoušet samozřejmě úplně všechno. Nevím, jestli tohle tam má přímo nějaký příběh, jo. Vypadá, že možná asi ani ne. Ale když si koupíš tu za 5000, ty už na to skoro máš, tak myslím, že bys to mohl vyletět už na ty mraky. Tady koupím jenom pizzu, protože mám hlad, podle všeho. 50 coinů, ještě mi dej dvě. Tak. Vyřešeno. Já zkusím to vajíčko. Jaký? Tohle, Uncommon, to první. Ok. Víš, co to dělá, mi teda řekni. Oh, klube se? Já mám prasátko. No. Máš kámoše taky jednou. Super. Oh, umí glidovat. Prosím, jako počkej, umí glidovat on, nebo tobě dává schopnost glidovat? No, on umí asi já, nejspíš mi to poskytne. Možná napadlo, jestli se třeba nemám dostat sem tady, že by něco bylo. No tady se dostaneš přes vodu, tak to nic, tak v tom případě je to naprosto zbytečné. Tak, pozbíváme tady nějaký peníze, dámy a pánové, ještě. A 5000 máme skoro.
Jo, už máme 5000, takže já koupím teda... Jo, fakt glajduju, koukej. Takže hele, ti to nedává damage. Vidíš, žádný fall damage. Jak ho držíš, ne, ty vole, jo, sem. Okay. Půjď si ho. Jako já to? Já zkusím další. Tlepička? Umí běhat. Že běháš rychlejš. Jo. Tak. To Purple dobrý, Bubble tak to se mi za líbí, 5000 dolarů. Ale tady počkej, tady to píše nějaký věci, co musíme mít. Tady ti to píše, že ty musíš k tomu, aby si to mohl koupit pravděpodobně. Já nevím, to je 3 dolary a 5, já nevím, co to je jako za popisky. Vemu třeba tuhletu. Tak, ideální. To už je trošičku velká, ale vyletím někam. Jo, vyletím. Do pytle. Pane bože. A jo, nezabij no, se, no. Já bych řekl, že potřebuju taky nějaký zvířátko pro sebe. Ty půjč to prase na glidování. No, já nevím, jak já ho nemůžu vzít podle mě. Shift a pravím. Jo takhle, okej, okay, tak jedem. Teď se nezabiješ. No jo, ale furt jako docela dohodně damage mi to dává. Na těch mráčcích tak... máš nějaký, taky nějaký bubblegumy, počkej, vletím ještě dál, to půjde. No a ono hlavně bych po nich měl jít vyskákat pak nahoru, protože v jednom rohu chybí strop. To jo, ale za prvý máme takový, jo prasátko je tady, OK. Podle mě mi potřebujeme tu největší tu, ten nejvíc epický vajíčko, potřebujeme všechny ty zvířata nějak zkombinovat. A zároveň podle mě potřebujeme k tomu ještě zkombinovat tu nejlepší žvejkačku, protože naším úkolem podle mě v této mapě je dostat se až úplně nahoru, chápeš, za ty mraky. No jasný, a já si myslím, že tam bude zase jiný další strop, že to bude jenom další area. Jo, no to já nevím, to zjistíme, dámy a pánové, asi až se tam dostaneme. To dává smysl, že se tam dostaneme, až se tam dostaneme, no. Jo. Že my totiž potřebujeme, problém je, že my potřebujeme to nejlepší vajíčko, potřebujeme 30 tisíc jako. 15 tisíc za to rarový, to jako počkej, jsme schopni nazbírat. To se ti ještě může stát, že ti padne jenom speed, že jo, který vůbec nepotřebuješ. Třeba budeš potřebovat, já nevím, to zjistíme až na konci pořadu. Ale já mám třeba teďka speed, i když tu slepičku nedržím, tak ono stačí mít asi nejspíš to zvíře. Jo. Ty jo. Tak to já ho nemusím držet v tom případě, nechám ho tady. Pusto, já snad jen tak porelaxovat. Tak, mám číču. Počkej, jakože koupil si, jak jako, co jsi koupil? Jsi koupil ne, to mám borče! A co jsi koupil teďka? No to za 2000, to u kterého stojím. Aha. Počkej, odkud jsi vzal tu kočku teda? Žádnou nemám, to bylo tohle. Mně to přišlo jako koťátko černý. Aha, okej. Okay. Jo, dobrý, mám glidování i tak, já přistanu na tom mraku a zkusím vyskočit nahoru víc. Zkus to, já si pokoupím nějakou picošku, protože mám zase hlad. Nebo moje postava má přesně zase hlad, což... Ty vole, prostě, furt jenom žeru, ty. Furt jenom žeru, dámy a pánové, tady tu ale to je tak velká picoška, že by se z toho normálně najet na celý den. My tady už jíme... Doma jasně 3 picošky jak nic. No tak to mě potěžko ště teda, Joko, no. Hele, zkouším tam doletět do té další sekce, já si myslím, že tam doletím. Okej. Okay. Do těch mraků, opravdu. No, okay. jsem na tom mraku. Je tam něco? No jo, další area. Jak jako další area? No hele, mám ty samé věci, co ty to bys dal, když máš to glidování. Prostě vyskákej po mracích. Jo, to jo, ale tak já musíme sbírat taky penízky, abychom měli nějaký progres, že jo? Tady jsou taky penízky, tohle už je další dráha, víc penízků, další obchod, prostě další level. Ok, tak jo, tak jestli mám glide, už já nemám podle všeho. Ty zdržel moje prase, tak máš glide. Nemám. Ty to máš v Ečku, ne? Napravo, jako nalevo, v tom v inventáři, že tam máš nějaký featherfall nebo něco. No to tam není ani napsaný ten glide právě. Ale speed tam mám napsaný třeba. Tak to otestem, no to nemám no. Mačkej nahoru. Au. Tak asi nemáš, tak si půjč to prase do ruky. No to zkouším. Stejně ne, jo? No, nevím, zjistíme teď až. Hledem nahoru. Ty pak musíš kupovat pety, no. O nebože, zase umřu. Ne, já nemám. Tak si musíš kupovat vajíčka, ale i ty nejlevnější můžeš, taky ti může padnout prase. Tak ukáž. No, mám speed. Tak ještě. Assignment token, já mu tam dám tohle a dám hire. A teď bych měl mít jako let's glide, a teď by to mělo fungovat. Nejmul moje prase, jo?
No, najmu jsem si tvý prase, no. Tak mám pocit, že to úplně nevyšlo, to najmutí, jako no. Nevadí, já našetřím 15 000 a zkusím si koupit to rareový. To by mohlo být. A teďka tím speedem, no vlastně ty díky tomu speedu samozřejmě sbíráš rychlejší ty coiny, že jo? Běháš dokola jak ty dít a jsi za chvilku prostě bohatý. Jo. Já se úplně dívat dobu na tebe. Řádný stonks. Takže ty když přesně to, co dělám, že tady běhám dokola jak ty dít, akorát se snažím najít ty penízky. Já se na tebe skočím mrknout hnedka. Tam ty jsi ty utratil zbylý peníze? No já jsem si koupil další a jdu ti ukázat. Ježiši Maria. Co to bude jo, budem se tady předhánět v tom, kdo má co lepšího. Ideální. Tak, 15 000 skoro máme. Ještě pár drobáků tady potřebujeme. Ještě si koupil tam nějakou zlatavou bubblegumu tamhle vidím. Tronovou. Pro boha, ale přesně 15 000 a běží za tebou fešák prasečí. Tak máme rare vajíčko, pojďme na to, něco dobrého mi dejte. Jsem zvědavej. Slona jsem dostal. Co dělá? Taky nevím, to mě to nenapsal, co dělá. Ne, kliknout no, no longer starving, já nebudu hladovět už. Tak to máš dobrý, to si koupím taky, dvě vajíčka tyhle ty. No. Co to je? Co umíš? Jestli vůbec něco umí, to já nevím. Aha, tak... Jo, takhle, takže mi to bude ubývat pomaleji, ale pořád mi to bude ubývat ten hunger. Tak aspoň něco a další. Co pak seš? Já bych měl mít feather, tyve, jakože když mi to tady píše. Víc vajíček! Jako já neglajduju moc dobře, no. Hele, to bych teďka měl vyletět, tohle. Tohle bych měl vyletět. Počkej, ne, tak nahoru! Ne, dobrý, ale dávám... No to je taky super, protože já tím, jak nemám ten starving, tak regeneruju ty životy. Aha, to jsem úplně nevygeneroval, tohle. Poslední a skáču nahoru. Jako já taky vylezu nahoru, to je docela dobrý. Ale mazlíčci nahoře nejsou teda, no. Já tady pozběrnu další peníze, ale chci si to nechat vyletět, točkej, takže půjdem takhle. Bychom měli stihnout tohle. Mě nezabije, dobrý, počkej, nelítáme hned. Normálně na tu zlatou to vyskočíš celý, to úplně čumím teda. No to vidím, no. Tak. Pozor, teď. Wow, a vyletím ještě vejš. No, dal mi to dobrý fall, tak nic. Tak repete, dámy a pánové, ještě jednou tomu dáme šanci, myslím si, že tentokrát už by to mohlo vyjít. Čau. Jo, a nevylítávám, že jsem ve vodě. No, dobrý, tak jsem vyletěl. Ale není voda, do který bys mohl padat, je, ne? No jo, ale když jdeš přes ty mraky, tak moc nelítá, že jo, jakože do vody. To je přesně ono, tohle. Tady jako podivu taky jezírko, takový žlutý. Okej. Okay. Já si fakt nepotřebuješ, budeš potřeba podle mě lepší bubblegumu, aby ses tam vůbec dostal, jako no. Určitě, no. Zase mě to zabilo. A tady je daleko víc peněz. No to já si slyším, proto tam chci jít, že jo, že jdeme rychle, už musíme vydělávat penízky, dámy a pánové. Pytle, a tak jsem si dál pomohl, výborně, takže teďka tamhle. To stíhám. Ne, tak ne. To je blbo. Já normálně jdu vydělávat ještě peníze, abych si koupil lepší gumu, protože tohle to jako... Já ti dám tu svoji, chceš? Ne, já si vydělám, kolik stojí? 8 tisíc. 15 tisíc, tato. Aha, 15, no tak to máme za chvilku, dámy a pánové. Já to tam ve slevě, počkej, já ti hodím. Jsme v pohodě, v klidu, nepotřebuju házet, já si vydělám... Už tam je, v rohu. Musíme se tam dostat v oba, pane bože, tady jde o ten cíl, se tam dostat v oba, ne, že ty mi dáš tu svoji žvejkačku a sám budeš v loji. Jak chceš, já už si jdu koupit další. No, ty jsi mi koupil, no, tak ty jsi mi koupil, já se jdu pojat nahoru, no. Rád. Tak já si koupím tu za 25. Ale. Tak. A já stejně... Musíš tady do jezírka, no. No, jakože všim jsem si, no. Nebudu říkat nic. Ale hlavně, že jsi tu byl. No, duha, pěkně. Tak, nahoru. Chce najít to prase, no. Jezírko. Máme jezírko. Výborně, ale do tady toho je už hodně, jako tady máš takovýhle, no. Budeš sbírat rychlejc, no, ale myslím si, že bez toho prasete to budeš mi těžký, fakt. Tak si koupíš ještě lepší žvykačku, ne? To jo, ale foldy mi ještě stejně zabije. Tak musíš vylítávat na ty mraky přesně, jak to má být, že jo?
No ale ono tě to občas hodí vejš, když máš silnější. Já mám třeba teďka silnou a hodilo mě to zase vejš. No to musím, já jsem musíš podle mě nějak matematicky vypočítat, Citrone. Jak chceš, chci tě vidět bez prasete. Přesto cesta nevede. No to zjistíme za malý okamžik, počkej na to, jdeme na to. Ale počkej, já si koupím tu nejlepší gumu, co tady máme, kolik stojí? 25 tisíc. OK, to mám skoro už všechno, takže ještě našetříme trošičku a myslím, že jsme v pořádku ohledně toho. Další level se ti bude líbit. Páne bože, nechci radši ani vědět, co mě tam čeká ještě. No jako jdeš od země až očividně kdo ví kam. Země, nezemě, Petra, pana, dámy a pánové. Tak 25 tisíc na našem účtě máme, výborně. Oh, pojďme na to. Pěkné. Pam. Tenhle level bys mohl úplně přeskočit, když budeš dobře skákat. Tak jenom. Dělat nebudu. Jak moc vysoko. Nebo jo? To je to takový dropper, ale naopak. Aha, pěkně. Jsem si jakože zalítal, no. To musíš přece, Bauchyči, matematicky vypočítat. No musím, no. Prase najdi. No, mám prase. No umím. Super, tak teď už budeš úplně v pohodě. Let's glide. Tak já si ho najmem. Já jsem se někam dostal a nevím kam. Jedem. Tady vyletím úplně nahoru, tady už to není potřeba asi řešit. Ale možná, že to matematicky vypočítám a vyletím přes tenhle ten ještě dál, tak se spadnu někde tady. V tom případě. Za no, tebou dolů. V tom případě tady glideuju hezky a je to safe. A teď letíme nahoru tady. Další level. Ideálně kupovat fakt všechny ty žvejkačky, protože na konci se ti ukážou všechny, co máš a nemáš. Hele, letím dolů. Stáváš na raketce, jedem dále. Ten glide je jako fajn, no. Jau. Stačí, hele, když stoupneš na raketku a už to doletíš. No tady jsem úplně nedoletěl na raketku, tady musím... No, na raketku a pak skočit a trefíš to. Jo, to jo, a musím glidovat trošičku tady dolů, opatrně, a tady odsud tou raketkou vyletět nahoru. Tak, tady jdem. Já si jdu vydělat ještě na lepší, jenom ať ji vidíme. OK. Už vyskočím pak na jeden skok. Pro boha. Se trefí do té lodi. Trefil jsem se, dobrý, jsem tady. Tak tam bys viděl vlastně, co jsi pozbíral a co ne. A vzhledem k tomu, že nám jde o to dokončit mapu, nikoli se sbírat asi úplně všechno. Tak si myslím, že jsme to docela pořešili. Tak já tak kliknu, ne, že co máme. Můžeš, já zkusím ještě koupit další. No moc toho není, jak vidím, my jsme třeba vůbec nepoužili, tady máme nějakou tu... Zlatou, kterou máme, ano, máme tu emeraldovou. Tady ještě pak byly krystalový, cloudový a disco bubble. My jsme ani jednu z nich nepotřebovali pozbírat, protože jsme dostali se pomocí toho glidingu. A petu. No jasně, pomocí glidingu a tyhle ty žvejkačky úplně nahoru. Jo, já ještě zkusím koupit jednu, tak jestli chceš taky sbírat, tak klidně pojď. Ne, já nepotřebuji sbírat, já myslím, že mým úkolem bylo tohle dokončit. Až tady nahoru, to se mi podařilo. Dobře, tak jo. Že tak, a tohle teda znamená This is your bubble collection, OK. Tady ještě klikneme k Citrona. Což musíš asi kliknout ty, aby to fungovalo, ne, funguje to normálně. Jo, jde to? Jo. Tak mám nějaký jiný, já myslím, že mám tu emeraldovou. No, myslím, že máš tu emeraldovou jako já, no. Tak já už budu mít 70 tisíc, já chci tu za 100 tisíc, protože sice to není milionová, ale počkej, to tady musí být, ne, někde. Nevím, pravděpodobně není. A tak jako tak, dámy a pánové, jsme dokončili tuhle mapku prostě úspěšně. Dobrá práce. Easy peasy. Tady ti to píše, tady ti to vede do nějakého portálu, ten je zavřený jako. Tak jestli tam není třeba další sekce. A ještě tak se podíváme, akorát si dám kreativ a zničím tady tu zeď, abych se tam mohl dostat. Já si koupím lepší bublinu. Ne, ty se tam dostaneš. Tak ti to ukáže... Jo, tak ti to ukáže, jak ta mapa... jak ta mapa vypadá jako ve Spectateu. Tak já si koupím tuhle. Ty vogo, ta je obrovská. No, a jsme zpátky. Tak pojď úplně dolů.
Úplně dolů, teď jsem vylít nahoru, Baukyči. Já jsem úplně dole, teďka no. Sorry. Tak to nevím, kdy slítnu s touhletou bublinou, já se na tebe portnu. No, na mě se portní, ukážeme žvýkačku diváku, pěkně no. Promiň, já jsem hned uletěl. Pěkně, pěkná žvýkačka. No nic, dámy a pánové, pokud se vám dnešní video líbilo, zanechte like, zanechte komentáře, prosím řadí odběr, dokončili jsme tuhletu žvýkačkovou mapu Bubblegum Simulator dolar versus milionová žvýkačka, přeberte si to jak chcete. Pro další podobný videa nechte like, komentář, neposlední řadě teda určitě odběr na mém channelu, popřípadě na Citrona, máte odkaz v popisku. My se uvidíme příště a zatím se mějte. Ahoj. Mějte se a čau čau.